Vážení přátelé deskových her, vítejte, já jsem Kubrt a dnes vás vítám u unboxingu něčeho speciálního. Je to druhá edice hry BIOS Megafauna. Je to hra od Phila Ekunda a už někteří z vás určitě víte, že v Čechách je malé nakladatelství, které se jmenuje Fox in the Box, které se právě na hry Phila Ekunda specializuje. I když už má i nějaké hry od jiných autorů a od jiných tvůrců. Ale toto je konkrétní hra Phila Ekunda, která navazuje na hru BIOS Genesis. Ve hře BIOS Genesis mohli hráči ovládat takový chuchvalce slizu a doufat, že ten chuchvalec přežije miliony a miliony let evoluce a na konci toho ty evoluce těch milionů let třeba budou mít nějakou bytost, nějakou potvůrku, která jim vyleze na souš a začne osidlovat. A právě v tuto chvíli vlastně končí hra BIOS Genesis a přichází hra BIOS Megafauna, kde vy se chopíte právě těch malých potvůrek, které zaplavily na jednou zemi a snažíte se je rozvinout ještě v něco dominantnějšího a rozvinutějšího. Pokud byste se rozvinuli někomu daleko, tak ta hra končí a měla by být vlastně třetí hra té trilogie BIOS Origin, kde už byste měli vlastně vyvinout tu vaši potvůrku až nějakou, řekněme, myslící bytost. Jinak nevím, jestli znáte hry od Phila Ekunda. To nejsou hry, to jsou takové těžké simulace. A v tom i bude trochu specifický dnešní unboxing. Já jsem zvyklý, než nějakou hru rozbalím, tak se kouknu na nějaký videa, přečtu si pravidla, pokud jsou k dispozici, a pak mám takovou jako důvěru, že vím, co rozbaluju a že vám budu moct o tom něco vyprávět, co nejsou úplný blbosti. Tato hra a ostatní hry Phila Ekunda jsou natolik masivní, že si neumím představit, jak by to nikdo mohl z pravidel jako pochopit. Takže očekávejte, že budete asi stejně překvapení jako já a asi u toho budu dostávat nesmysly. Ale možná i z toho pochopíte, v čem vlastně ta hra je specifická a co od ní můžete očekávat. Tak, jinak ta hra je pro jedno až pro čtyři hráče na 2-3 hodinky, psáno věk 12+, držím palce komukoliv, kdo to bude chtít zkoušet, třeba i s menšíma dětma. A v češtině teda díky firmičce Fox in the Box. Já budu trošku méně povídat, vemu si tady nožík a půjdeme do té krabice se rovnou vrhnout, abych vám tady úplně nevymluvil díru do hlavy. Tak, tak, už jsme vevnitř. Takže toto video už nebudu přetáčet. A skončíte s tím, co se vám tady napovídal na první pokus, což se většinou nepovede. Tak, v krabici je zbalena folie a můžeme dovnitř. Tak, v té hře očekávejte nějaké potvůrky, očekávejte tam řadu nějakých divných mutací, řadu nějakých událostí, co se nám může stávat v této hře. Tak, je to taková hromádka komponent. Tady jsou pravidla, to je trošku deformovaná, ale to nevadí. Během dlouhých nocí a čtení v posteli nebudou vypadat o moc lépe. Vidíte, že ta pravidla není to styl, co znáte třeba od Fantasy Flight Games nebo od Kurmy or Not. Tady jako to je velice prostě, že se jde na věc a spousta textů, je to 40 stránek, ale je to 40 stránek textu. Výborný je, že ten Phil Ekund ty hry bere fakt vážně a snaží se o nějakou realističnost. Reálnost. Já už ani česky neumím. Nevadí. To znamená, že tady jsou nějaké pravidla, které se odráží v nějaké skutečnosti, něco, co se jako fakt děje. A tady dole jsou i právě popsané pod indexama ty různé vědecké základy, které byly použité pro to třeba dané pravidlo. Takže si tady počtete a ještě se něco naučíte. Říkám, ty pravidla mají 40 stránek. Jsou tam nějaké obrázky, moc tam těch obrázků není, takže je to celkem taková těžká četba, no, taková božená Němcová hadr. Tak, pravidla pro pohyb, prostě. Snažil jsem se těm pravidlám prokousat, ono, když to čtete a nedává vám to smysl, tak to je trochu hůř. Ne, že by byl špatně napsaný, to chraň Bůh, jenom říkám, je to fakt natolik prostě těžký, že si to fakt pořádně prostuduju, až to mít rozložení na stole. Jinak tady nějaký glosář, nějakých symbolů. Takže nedá se říct, že by ta hra nešla hráčům naproti. Tak, to jsou pravidla. Tak tu je hromádka různých komponent. Já tu hromádku takhle vysypu. Jsou tu kostičky. Kostičky,
Tím se označují vlastně velikost vašich potvor a taky se tím označuje nějaká zeměpisná šířka, kde se nachází nějaký váš kontinent nebo ty desky, které se tam potom pohybují po tom herním plánu. Takže klasický hromada šestistěných desek. Pak tu jsou takhle malé kostičky, to nejsou barvy hráčů, to jsou barvy různých mutací, které vy si můžete přilepovat na ty vaše potvory. Jsou tam nějaké mutace trávicí, rozmnožovací, cévní, nervový. A každá ten typ mutace má nějakou barvičku. Tak to jsou tady tyhle kostičky. Pak je tam takhle hromádka destiček. Tyhle ty destičky označují na speciálních deskách úroveň kyslíků, úroveň vody, úroveň uhlíku. A i na těch deskách označují vlastně potom, kde se to asi nachází. Pokud máte nějaký hezký les a přijde tam meteory, tak o ten les pravděpodobně přijdete. A nechcete být v okolí nějakým živočichem, který je závislý třeba na stromech. Tak. Toto jsou základní figurky. Vy začínáte jako takový blob a to je ono přesně. Jsou tu teda 4 barvy pro 4 různý hráče. Snad počítám správně asi, jo, s tím, že speciální pravda jsou pro zelený hráče, protože zelený hráč představuje nějakou houbu, rostlinku a to funguje trošku nějak jinak než ty pohybující se živočichové. Pak tam jsou nějaký měkýši, ptáci, hrabavci a ještě jsem na něco určitě zapomněl. Tak, tady asi to je zase nějak special zabalený, já se to zkusím probojovat. Tak. Tady jsou vlastně figurky dalších nějakých postaviček, těch potvůrek, do kterých se váš blob může vyvinout, zase ve všech 4 barvách. Tady jsou nějaký plovací potvůrky, tady jsou potvůrky, které se budou zahrabat do země, tady jsou létající potvůrky. Tak jsem u toho plavací potvůrky, že jo, ty delfínci. Občas říkám něco, ani o tom nepřemýšlím. A tady jsou nějaký ty měkýši, to jsou nějaký šneci. Tak, pak tady jsou takhle na vyloupnutí kartonové dílky a to je právě pro počítání úrovně kyslíků, úrovní. Tohle to je taková speciální vlastnost, jakože to je odrazivost. To vám říká, jak se od nějakého uskupení odrazuje voda, prostě nějaký odrazuje světlo. Takže to je nějaká úroveň mraků a tady úroveň atmosféry, chladno, teplo, skleník. Tam se vám budou právě takový ty barevné disky pohybovat a budu vám říkat, jaký je stav na planetě. Tak, a pak tady jsou 3 různé možnosti, v jakých sférách vy se můžete pívat. Buď to na planetě je příliš horko, takže využijete tady tu stupnici pro příliš horko a pak na to jdou nějaký jiný, ono to přijde jakoby sendle na stranu a podle toho, jakou vizorno máte tuhletu destičku, tak vám to určuje nějaký podmínky na té celé planetě, to se děje, na to se odkazují různé události a podobně. Takže začínáte tady rovnováha, ráj, to se všem líbí, ale když se nedaří, tak může přijít doba ledová, může přijít nějaký peklo, skleník a to už se samozřejmě spoustu zvířátkům nelíbí. Takže to je takhle. A tady dole jsou nějaké žetonky. Hlavně asi zajímavé tyhle ty desky. To jsou desky, na kterých se budou vyskytovat vaše potvory, jsou to nějaké desky, jsou by nějak historicky označený, Siberia, Laurenta, je by tam být 4 pozemský a pak ta hra obsahuje mod, že můžete i zabydlovat Mars a Venuši. Takže to jsou tady ty 4 pozemský a pak jsou tady další 4 právě Venuše a Mars. Tak, no a vy tam máte postavený takhle tam budete mít ty jednotlivé desky a oni se budou pohybovat, budou se srážet a vaši zvířátka se to budou snažit všecko krásně přežít. Pokud má váš kolega nějaký krásný, hezký, bíložravý zvířátko a máte predátora, tak ho můžete sníst a podobně. Tak, zbývá mi tam tady ukázat tady balíček karet, nebo balíčky karet, jich tady požehnané množství. Rozbalím, ukážu a tam asi narazím nejvíc, protože tam to je skutečně gro té vědy, gro toho, co se o tom
snažíte dost vidět. Tak, tady jsou karty. Na to přiblížím, abyste na to něco viděli. Vidíte, že se mnou a zostředím, to je těžký. Tady jsou nějaký nástroje, které vám můžete vybavit už i ty potvůrky, když se nějak vyvinou. Tady jsou na druhé straně jsou nějaký další nástroje. Tak, tady je pravidla pro pohyb, to je asi forma nějaký lama karty, průběh kola, pohyb. A je to vlastně karta tady novorozenců. Vy máte kartu novorozenců a i podle toho, kolik máte na kartě novorozenců těch vašich postaviček, tak můžete vykonat nějaký akce. Takže musíte se snažit nemít moc potvor, abyste měli nějaké možnosti. A zase, když máte moc, tak něco generujete, takže musíte to vždycky dobře vyvážit, kolik máte potvůrek, kolik jich chcete obhospodářovávat. Tak tady jsou nějaké právě šneci na začátek, tady červíci zavrtávací, tady půlci do vody a tady už nějaký kytičky raši. Tak to je pro ty čtyři hráče. Tady je karta média, karta superpadoucha. To je takový trošku banační mechanismus, že máte možnost udělat jednu úplně hyperakci, ale pak o tu kartu přijdete, zase nějaký lama karty. Tak. A pak tady jsou karty nějakých archetypů, to jsou právě karty toho, co vy představujete za potvůrku. Já se o tom nebudu moc rozpovídávat, protože fakt jako já de facto vlastně netuším. Já jsem tu čtyři hráči a za to vy vlastně můžete začít hrát. To je nějaký podhoubí divný, tady nějaká morská, zase morská, tyjo. Bezobratlý, no, tady máte, to je líp vidět, tady je houba, tady nějaký obratloveček, tady členové, co? No a tady už jsou potom různý ty mutace, s kterými můžete hrát. To jsou teda pokročilé mutace. Já když to otočím, tak oni budou ty karty jakoby jednourovňový. A vy si můžete tady na tu vaši příšerku dát vystřelovací jazyk. Takže budete být čenek a dát si vystřelovací jazyk. A pak to vylepšíte tu mutaci a můžete z toho mít rozeklaný jazyk, jako má nějaký hezký had, anebo nějaký sofistikovaný jazykový aparát. Takže tyhle ty různé mutace vy přidáváte těm vašim potvůrkám a oni jsou potom schopní dělat různé věci, ale zase jsou slabí vůči nějakým jiným věcem a snažíte se přežít jak proti soupeřům, tak i proti těm přírodním jevům, ke kterým dochází čarovití. Jsou to teda ty mutace čtyř typů. Dvě z nich jsou jakoby darwinovské, dvě z nich jsou nějaký jiný. Nevím, jak se to jmenuje, omlouvám se. Jo, je to trávicí ústrojí, nervové ústrojí, rozmnožovací ústrojí a pak ještě jedno pohybové ústrojí. No, těžko říct, co vy tady vlastně můžete těm vašim potvůrkám k sexuální propagaci, tak dostanete takový správný pavíšnek, dostanete tady ten vějíř řadu a můžete si propagovat sexuálně. A pak z toho je feromon propagandy, anebo třeba sexuální ozdoby. Kdo by nechtěl? Ne, to je fakt se kamegrace. Tak, pokročíme na ten druhý balíček. Tady ještě pár těch mutací, to už jste viděli, tady jsou právě ten čtvrtý typ, to žlutý, metamorfóza. Takže to asi můžeme zase přeskočit pro velkou slávu. Zase tady vidíte tady krevní cévy, to bude právě nějaký to nedvový ústvě. Bukální pumpa, žaberní srdce. Spoustu věcí, o kterých vůbec nevím, co jsou, nevadí. Tak a pak tady jsou události. Právě tady jsou události, jsou tu dvou typů, jsou tu události jako mimozemské, to jsou události, které se ovlivňují mimo zem, přijde prostě asteroid, to je mimozemská událost. A pak tu jsou události jakoby biosférické, to jsou události, ke kterým dochází u nás na Zemi. A ty na Zemi jsou rozdělené právě do tří oblastí podle toho, jakou tu destičkou zrovna disponujete. Jestli je ráj, jestli je teplo, nebo jestli je zima. Takže tady je příliš zima, tady jsou události rovnováha a pak tam je události pro horko. No, taková událost může vypadat třeba takhle, no, fixace dusíku besky. Tam to nějaký flav vědecký, který si budu určitě číst. A pak tam je hromada symbolů, kde se to stane, na jaký tý destičce, oni mají tady ty symboly, takže kde se to stane, pak tam jsou hromada ikon, co se stává, jsou tam nějaké podmínky, když hoří a podobně. Tak to jsou ty události, to jsou, když je zima, tady jsou pak události pro rovnováhu, takže třeba eroze vinou odtoku vody. A když pokročíme dál, tak pak jsou tady události pro to horké prostředí. Vy si těch událostí děláte prostě balíček třeba pěti těch událostí. Po pěti událostech je konec první éry, pak je začátek druhé éry a na konci druhé éry se spočítá, kdo byl nejúspěšnější. Tak, eocenské oteplení tady třeba. Zase vám k tomu, těm ikonám vám to prostě moc neřeknu, protože
To jsem ještě neměl šanci úplně vstřebat. Nevadí. No a pak tady je prostě hromada těch mimozemských událostí. O těch jsem se už zmínil. A taková mimozemská událost je tady třeba ilavarské převrácení pólů. Jo, to prostě nechcete. Jednou za čas se stane, že ze severního pólu je najednou jižní ohledně magnetismu a má to nějaký efekt na ty vaše potvory, co se stane a podobně. Oni na ty události mají i nahoře ty ikonky, tady ty mimozemský, které udávají pořadí hráčů. To je taky celkem zajímavý prvek. Takže si všimněte, že jsou tři ty ikonky. Jo. Takže ve čtyřech hráčích mám pocit, nebo i když máte tu jinou barvu, tak asi ostrouháte. Takže to jsou mimozemské události. A pak tady je právě karta éry, takže máte éra 1, paleozoikum, éra 2, mezoikum, éra 3, kenozoikum, éra 4, čtvrtohory. Jo, ta grafika je hrozně hezká těch karet a všeho toho, to je teda oproti první edici jako Nebe a Dudy. On pan Eklund měl trochu problém s tou grafickou podobou těch her a vždycky byly hrozně, promiňte mi to, hnusný. A teď už je to vymazlený, to krásný, tady právě na to přijdu tak vždycky ty karty těch událostí a vždycky kouká jenom to číslo té éry, kterou zrovna hrajete, takže to je taky dobrý. Tak jo, takže tohle to byla hra BIOS Megafauna, nebo BIOS Megafauna. Nechci urážit nějaký prověrný fanoušky, tak uvedu obě varianty, které mě teď napadly. Nemůžu slíbit, že ji v nějaký dohledný době představím, protože nejdřív si ji musím naučit, ale osobně se na tu hru hrozně těším, je to pro mě výzva i si tím jako prokousat, nějak to se naučit a vstřebat to. A beru to jako součást té hry, takže nebojte se toho, jděte do toho a já se těším zase na někdy příště, na viděnou, naslyšenou a ahoj.